Kapitola 0 až 20a, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Nyní si prohlédneme hodiny, ale zdá se mi, že jsou nějak malé, tak si to zvětšíme. Zvětšíme si ty hodiny. Tak, myslím, že už jsou lépe čitelné. Ciferník digitální hodiny. Tak, 16.00 za 12. 13, 14, 15, 16.00. Ale to většinou na hodinách napsané není. A vidíme, že před 16 je čtyřka. Takže odpoledne, dlouho po obědě, po odpolední svačině, když malá ručička ukazuje na čtyřku, říkáme, že jsou čtyři hodiny odpoledne a v televizním programu najdeme čas 16.00. 17:00 17 hodin je 5 hodin odpoledne. Kdo chce zdravě jíst, tak většinou v tuto dobu večeří. Aby se to jídlo stačilo střebat, než půjdeme, než půjdeme spát. 18:00 To je 6 hodin. Dá se říct, že to už je večer. 6 hodin večer je 18.00. Přejdeme dál. Zase si to trochu zvětšíme. A podíváme se na digitální hodiny. 19.00. 19.00 to už je večerní čas. To je 7 hodin večer. To začínají zprávy, je po večerníčku a vy se možná chystáte ke spánku. Nebo ne možná, měli byste. 20.00 8 hodin večer. Většina z vás už je v posteli, když je možná sobota nebo pátek, tak se ve 20.00 můžete třeba podívat na nějaký hlavní večerní program. 20.00 8 hodin večer.